Dobrý den, ten den je konečně tady. Mám pro vás zajímavé novinky z dílny Loxone. Prozradím vám detaily o novém produktu Power Supply and Backup. Pojďme na to. Nový Power Supply and Backup je napájecí zdroj pro umístění na DIN lištu, takže v rozvaděči najde své místo. Napájecí zdroj zabere 18 pozic a má 724 VDC výstupů. Každý z nich dodává až 10 A. Celkově zdroj dodává až 40 A. Krátkodobě dokonce až 60 A, aby si poradil se špičkou. Nový Power Supply and Backup tak napájí potřebným provozním napětím prvky Loxon v budově, tedy miniservery, extensiony, periferní zařízení jako tače, senzory přítomnosti, ale i LED spoty, LED pásky a audioprodukty. Všech sedm výstupů je zajištěno vyměnitelnou pojistkou. Integrovali jsme nástroj a náhradní pojistky, aby se to dalo provést snadno a rychle. Power Supply and Backup by však nezapadal mezi produkty Loxon, kdyby nebyl plně integrován do automatizace domácností a budov. Všechny výstupy 24 VDC měří výkon. Díky rozhraní tril lze získat informace o aktuálním výkonu a případném selhání pojistky. Ale o tom později, až produkt uvedeme do provozu. Pokud je některá pojistka vadná, zobrazí se to nejen ve vizualizaci Loxone, ale také přímo na zařízení díky integrovaným diodám. Ale to není všechno. Jak název napovídá, napájecí zdroj má i funkci zálohy. Ke zdroji můžete připojit 630V olověnou baterii, která v případě výpadku bez problému převezme napájení všech produktů Loxon. A bez problému znamená opravdu bez problému. Všechny podrobnosti o kombinaci baterií s Power Supply and Backup naleznete v technickém datasheetu. Ale dost teorie. Pojďme Power Supply and Backup vyzkoušet a podívat se na funkce v praxi. Nejprve jsem k Power Supply and Backup připojil 230V a mé 24 VDC výstupy, stejně jako baterii a trýlinku. Jakmile je přivedeno 230V, na výstupní straně se objeví 24 VDC, i když zařízení ještě není naučeno. To chceme změnit, proto přepneme do Loxon konfigu. Jako obvykle začneme trý vyhledáváním, Přiřadíme správná označení a vložíme zařízení. Poté, co jsme je uložili do miniserveru, je Power Supply and Backup online. Přetažením vložíme na stránku funkční blok, který má v aplikaci Loxon vizualizaci. Ta také poskytuje informace o celkovém výkonu, výkonu jednotlivých kanálů, aktuálních provozních režimech, tedy síťovém napájení nebo provozu na baterie, a také o případném selhání pojistky. Tyto výstupy lze využít pro další logiku. Použité 24V výstupy můžete označit dvojklikem na blok. Doporučujeme použít samostatný výstup pro komponenty rozvaděče, tedy miniservery a extensiony, a také výstup pro periferní zařízení. Nyní mohu v instalaci použít další výstupy pro osvětlení v přízemí a horním patře a také pro audioserver a stereo extenžny. Pokud se výstup nepoužívá, zůstane pole z popisky prázdné. Nyní se podíváme do vlastností. Nejprve můžete podle potřeby zvýšit výstupní napětí na sekundární straně až na 27 VDC a vibraci, zda chcete využít funkci zálohy. Pokud používáte baterii, musíte zadat její kapacitu. Poté opět uložíte do miniserveru a podíváte se na související vizualizaci. V aplikaci Loxone nyní vidíte spotřebu jednotlivých výstupů, typ napájení, tedy ze sítě nebo z baterie, a aktuální úroveň nabití baterie. Pokud dojde k výpadku síťového napětí, systém plynule přejde na nouzový provoz a zobrazí se zbytek nouzového zdroje. Jeden tip. Díky volně konfigurovatelnému Loxon konfigu můžete nyní implementovat logiku, statistiky a mnoho dalšího podle potřeb vašich zákazníků. Aby byl provoz nouzového napájení zachován co nejdéle, může se při přepnutí na bateriový provoz aktivovat provozní režim, který v případě potřeby sníží maximum jasu osvětlení na 20%. Nový funkční blok Power Supply and Backup výrazně snižuje nároky na kabeláž. Díky integrované pojistce odpadají náklady na pojistkové svorky. Navíc máte vždy přehled o požadovaném výkonu všech komponent Loxon. Funkce zálohy zajišťuje, že celá budova, včetně osvětlení, zvuků, periférií a senzorů, zůstane plně funkční i v případě výpadku. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za palec nahoru a pokud jste se ještě nepřihlásili k odběru našeho YouTube kanálu, tak neváhejte, protože tohle byl jen začátek maratonu novinek. Za týden se vrátím s dalším produktem Loxon, který si nechcete nechat ujít. Díky a brzy na viděnou.